a zrození. Tady pomoci to už není jenom tak. To je vlastně ten symbolický souboj dobra a zla. Toho zla kolem nás, ale i toho zla, co nosíme sami v sobě, to pokušení, některé třeba naše špatné vlastnosti, zlozvyky a tak. A možná to symbolické křesťanské zmrtvých stání a oběť, to v sobě nese pro nás obrovské poselství odpuštění. Takže možná, jestli Vánoce v sobě mají jako klíčové slovo naděje, tak ty Velikonoce v sobě nesou to vyrovnání s tím, jak věci jsou, a mohou být odpuštění. A já jsem přemýšlela i na psychologickou paralelu, že to je, když třeba v noci spíme, tak jsme vlastně v takovém nevědomí a pak se ráno probudíme a začíná každý den vlastně nový život. Tak bych vám chtěla popřát, aby když dnes už je neděle, dnes už skutečně slavíme to znovu zrození z mrtvých stání a příchod jara, novou energii, abyste skutečně měli v sobě tu vděčnost díky za každé nové ráno a aby jsme si dneska symbolicky společně užili tím koncertem tu radost z toho každodenního nového života. Přeji vám hezké odpoledne. Tak a hned ta první vystoupení bude náš nový radnický sbor. Takže já si pozvu své dvě kolegyně, protože zatím jsme začali zkoušet takovým komorním obsazení. V současnosti už máme v podstatě 7 členů, ale na ten koncert ještě vystoupíme takhle v tři. Thank you.
radostí opět pozvat na pořad Reného Kellera. Podobně jako Vánoce a Velikonoce, všechny ostatní svátky cirkevního roku se staly inspirací pro umělce všech žánrů. Z literatury jsme si pro dnešní den vybrali dva autografy Kalača. Hrátů večer. Toho dne večeřel Bilák se svým pobočníkem, byl to mladý poručík Suza a rodem z Kyrenajky. Suza ani nepozoroval, že místodržitel nějak zamrkalý a veselý žvaněl, rozjařen tím, že poprvé v životě zažil zemětřesení. To byla švanda, hlavnilo mezi jídlem. Když se po obědě udělala ta tma, běžel jsem ven, podívat se očude. Na schodech se mě zdálo, že mě z ničeho nic prkli nebo ujeli do Vyčinco. No k smíchu to bylo, na mou ruších srdce, jak živo, mě nenapadlo, že tohle je celé zemětřesy. A než jsem se dostal za roh, už proti mě běží úprkem nějací civilisté s očima na vrch hlavy a křičí, hrobové se otvírají a skály kupé. Těmu povídám si, že mi zemětřesení. Člověče, říkám si, ty máš tisko. To přece je dost vzácný přírodní důkaz, že? Pilát pokynul. Jednou už jsem viděl zemětřesení, řekl. To bylo v Cilici, počkej, bude tomu 17 let, tak ne. Tehdy to bylo větší. Ono se dohromady nic nestalo, hlásil Suza bezstarostně. U brány Hekalda mě se udělal kůřek skály a nová na hřbitově se otevřelo pár hrobů. Se divím, že tady pochovávají tak měl, prostě žílo. Čak jim to v létě smrt. Zvyk, zabručel Pilát. Například v Perzii vůbec nepochovávají. Položí mrtvo na slunce a je. To by se mělo zakázat, pane Míl Suza, z důvodů hygienických a podobně. Zakázat, mumlal Pilát. To by si musel pořád něco poroučet a zakazovat, to je špatná politika, Suza. Jen si neplést do jejich věcí a pak je aspoň pokoj. Když chcete žít jako zvěř, tak s pánem Bohem. Tak Suzo, já už viděl mnoho zim. Ale to bych rád věděl, vracel se Suza k svému největšímu zájmu, z čeho se udělá takové zemětřesení. Třeba jsou pod zemí nějaké díry, které se zničilo nic se sují. Ale proč by se jim přitom tak zapněla obloha? To mě nejde na rožu. Ráno byl přece takový obyčejný jasný den. Prosím, za odpuštění ozval se starý Paparokitis, řekl z Dolekanesu, který jim posluhoval. Ono se to dalo čekat už včera. Včera byl takový rudý západ a já povídám kuchařce, Merian zítra bude bouřka nebo cyklon. A mě povídá Merian bolí v kříži. Něco se dalo čekat, pane, prosím, za prominut. Něco se dalo čekat, opakoval Pilát zamyšleně. Víš, Suzo, já jsem dnes také něco čekal. Od rána, kdy jsem jim vydal toho muže z Nazaretu. Já jsem ho musel vydat, protože římská politika se zásadně nemíchá do domácích věcí. Pamatuj si to, Suzo, čím míň mají lidé co dělat se státní mocí, tím spíše jim snáší. Ujoviše, kde jsem přestal? U muže z Nazaretu, pomohl mu Suzo. U muže z Nazaretu. Víš, Suzo, já jsem se o něj drobě zajímal, on se vlastně narodil v Betlémě. Myslím, že se na něm ti zdejší domorodci dopustili justiční vraždy. Ale to je jejich věc. Kdybych jim ho nevydal, byli by ho jistě rozsápali a římská zpráva by se vybila jen blahová. Ale počkej, to sem nepatří. Mně říkal Ananiáš, že prý to byl nebezpečný člověk, prý když se narodil, přišli betlémští pastýři a kranili se mu jako nějakému králi. A onehdy ho tady vítali lidé jako nějakého triumfátora. Mně to nejde do hlavy, Suzo. Já bych přece jen čekal, co čekal, připomenul mu Suza po chvilce. Že snad přijdou ti jeho betlémáci, že ho nenechají v práckách těch zdejších pletícháčů. Že přijdou ke mně a řeknou, pane, on je náš člověk a něco pro nás znamená, my vám tady jdeme říci, že za ním stojíme a nenecháme mu křivdu. Suzo, já jsem se skoro těšil na ty lidi z hor, mám už pokrk těch zdejších melhůvů a sudíčů.
A já bych jim řekl, zaplať pánku, Betlémáci, čekal jsem na vás. Kvůli němu a kvůli vám i vaším zemi. Hadrům na holi se nedá vládnout, vládnout se dá jenom mužům a nebo. Z lidí, jako jste vy, se dělají vojáci, kteří se nedají. Z lidí, jako jste vy, se dělají národy a státy. Říkají mi, že ten váš krajan oživuje mrtvé. Prosím vás, co s mrtvým? Ale vy jste tu a já vidím, že ten muž dovede oživovat i živé. Že jim vnukl něco jako věrnost a čest. A my Římané tomu říkáme virtus, nevím, jak se to jmenuje, ve vašem jazyce, ve tlémáci, ale je to ve vás. Myslím, že ten člověk ještě něco boří. Byla by ho škoda. Byla umlku a roztržitě smetal se stolu drobečky. No, nepřišel. Zabručel. Tak Suzo, jaká marná věc si vládnu. Za poděkování na spolupráci při organizaci tohoto koncerta paní učitelce Sedy Navákové, protože nám přivedla své talentované studenty hry na kytaru. Takže teďka nám oni přeberou svoje umění. Bude začínat Natália Lišková, která nám zahraje skladbu Cibora Cícera V pohybu. Hana Oliveriusová a bude to skutky tradicionál skorbu Rufin. Thank you.
tato druhá skladbička, to bylo Bure od Johana Griegera. A teď už vystoupí Leona Filipová a její skladba bude od Nina Rotty z těch softwarem. Sám si ho vydal na smrt, na mýdl Jozef.
Ano, vydal. A lidé si bez toho myslí, že jsem to udělal ze strachu před několika těmi křiklouny a jejich barabášem. Poslat na ně pět vojáků a byli by sticha. Ale o to nejde, Josefe Arimatejs. O to nejde, řekl Bohvilce. Ale když jsem s ním mluvil, viděl jsem, že za nějaký čas se budou jeho žáci křižovat jiné. Ve jménu jeho jména, ve jménu jeho pravdy budou křižovat a mučit všechny jiné, zabíjet jiné pravdy a zvedat na ramena jiné barabáše. Ten člověk mluvil o pravdě. Co je pravda? Vy jste divný národ, který mnoho mluví. Máte samé farizeje, proroky, spasitele a jiné sektáře. Každý, kdo udělá nějakou pravdu, zapovídá všechny ostatní pravdy. Jako kdyby truhlář, který udělá novou židli, zapovídal sedět na ostatních židlích, které kdo udělal předtím. Jakoby tím, že se udělá nová židle, byly zrušeny všechny staré židle. Konečně je možno, že nová židle je lepší, krásnější a pohodlnější než ty ostatní, ale proč u všech všudy by si člověk unavený nemohl sednout na kteroukoliv mizernou, červotočivou nebo kamennou židli. Je unaven a zlomen, potřebuje oddechu a tu vy ho zrovna násilím taháte ze sedátka, na které klesl, aby se přestěhoval na to vaše. Nechápu vás, Josefe. Pravda, namítl Josef Arimatejský, není jako židle a odpočinek. Je spíše jako rozkaz, který praví jdi tam a tam, učin to a to, poraz nepřítele, dobuď onoho města, potrestej zradu a podobně. Kdo neposlechne takového rozkazu, je zrádce a nepřítel. Tak se to nespravilo. Ach, Josefe, řekl Pilát, že víš, že jsem voják a prožil jsem většinu života mezi vojáky. Vždycky jsem poslouchal rozkazu, ale ne proto, že by byl pravdou. Pravdou bývalo, že jsem byl unaven nebo žíznivý, že jsem tesknil po matce nebo po slávě, že tenhle voják zrovna myslí na svou ženu a on na své pole či střežení. Pravdou bylo, že kdyby nebylo rozkazu, žádný z těch vojáků by nešel zabíjet jiné lidi, stejně unavené a nešťastné. Co je tedy pravda? Věřím, že se aspoň trochu držím pravdy, myslím je na vojáky a ne na rozkaz. Pravda není rozkaz velitele, odpověděl Josef Arimatejský, ale rozkaz rozumu. Vidíš přece, že tenhle sloup je bílý, kdybych ti tvrdil, že je černý, bylo by to proti tvému rozumu a nedovolil bys to. Proč? Řekl Pilát. Řekl bych ti, že jsi asi hrozně nešťastný a pochmurný, když vidíš bílý sloup černý. Pokusil bych se povyrazit těm, opravdu, zajímal bych se o tebe víc než předtím. A kdyby to byl jen a jen omyl, řekl bych si, že v tvém omylu je stejně mnoho tvé duše, jako v tvé pravdě. Není mé pravdy, řekl Josef Arimatejský. Je jen jediná pravda pro všechny. A která je to? Ta, ve kterou věřím. Tak vidíš, mluvil Pilát pomalu. Je to přece jen tvá pravda. Jste jako malé děti, které věří, že celý svět se končí jejich obzorem a za ním, že už není nic. Svět je veliký, Josefe, a je v něm místo pro mnoho věcí. Myslím si, že i ve skutečnosti je místo pro mnoho pravd. Ale jsem cizí v této krajině a můj domov je daleko za obzorem. Přece bych neřekl, že tato krajina je nesprávná. Stejně cizí je mě nauka toho vašeho Ježíše, mám tedy snad tvrdit, že je nesprávná. Já si myslím, Josefe, že všechny krajiny jsou správné. Ale svět musí být hrozně široký, aby se všechny vešly vedle sebe a za sebou. Kdyby se měla Arábie postavit na tom též místě, kde je Pontus, nebylo by to ovšem správné. A stejně je tomu i s pravdami. Musel by se udělat svět nesmírně veliký, rozložitý a volný, aby se do něho vešly všechny skutečné pravdy. A já myslím, Josefe, že je takový. Když vystoupíš na hodně vysokou horu,
Vidíš, že věci splývají a jak si se srovnávají v jednorodu, z jaké si výšky i pravdy splývají. Člověk ovšem nežije a nemůže žít na vysoké hoře. Stačí mu, že vidí zblízka svůj dům nebo své pole, oboje plné pravd a věcí, tam je jeho pravé místo a působiště. Ale časem se může podívat na hory nebo na nebesa a říci si, že odtamtud jeho pravdy a věci sice existují a není z nich nic ukradeno, ale že splývají s něčím daleko volnějším, co už není jeho majetek. Přilnout k této široké podívané a přitom pěstovat své malé pole, to, Josefe, je skoro cosi jako obožnost. A já myslím, že Otec nebeský toho dotyčného člověka opravdu někde je, ale že se docela dobře snáší s Apoloanem a jinými bohy, částečně se pronikají, částečně spolu sousedí. Hele, na nebi je náravně mnoho místa. Jsem rád, že je tam také Otec nebeský. Nejsi ani teplý, ani studený, řekl Josef z Arimateje. Vstávaj. Jsi jenom vlažný. Nejsem, odpověděl Filip. Já věřím. Věřím, horoucně věřím, že je pravda a že ji člověk pozná. Bylo by bláznivé myslet si, že je pravda jen k tomu, aby člověk nepoznal. Poznává je, ale kdo? Já nebo ty nebo sladká žení. Já věřím, že každý má na ní podíl, i ten, kdo říká ano, i ten, kdo říká ne. Kdyby se ti dva spojili a rozuměli si, vznikla by tím celá pravda. Ano a ne se nedá ovšem spojit, ale lidé se vždycky mohou spojit. Je více pravdy v lidech, než ve slovech. Mám více smyslu pro lidi, než pro jejich pravdy. Ale i v tom je víra Josefe Arimatejský. I k tomu je třeba udržovat se nadšení a vydržet. Já věřím, naprosto nepochybně věřím. Ale co je pravda?
No a už se řekneme na závěru, takže poslední vystoupení bude zase našeho radnického sboru. Thank you.
nám závěry tohle opravdu už slavné zbory pro naši a radostné pro naši odpoledne. A já už vám za nás všichni, kteří jsme se podíleli na přípravě toho koncertu, přeji šťastné a veselé Velikonoce. Užijte si ještě zítra ty světské radovánky. A ještě jednou děkuji paní Marii Zudové za to, že nás to provázela na Vánoce. Vám všem děkuji, že jste přišli a že jste to s námi vždycky stáli. Hezké odpoledne.